Klaxon mezinárodního mistrovství České republiky v autokrosu se konal v Dobřanech v Orlických horách, jeho poháru Euraka. Dařilo se však také Jiřímu Šikolovi, který letos dosáhl nejlépe na druhé místo, a to hned dvakrát. Viděli problémy s řazením, výrazně zbrzdili Karla Kubce, a tak se na čele objevil Jiří Šikola, následovaný Markem Sekaninou, Vladislavem Štětinou a dalšími sedmi soupeři, mezi kterými byly i dvě slečny, Petra Kramářová a Ivana Kuželová. Jiří Šikola si už z kraje vypracoval velice slušný náskok před Markem Sekaninou, který už jenom Jiřího Šikoli pohání motor Honda, a ten v neděli fungoval výborně. To samé pak šlo říci i o jezdci, který cílevědomě mířil za prvním letošním triumfem. Na druhém místě jezdil premiérového triumfu v roce 2007, tak dosáhl Jiří Šikola a nás zajímalo, jaké jsou jeho další plány. Tak se Dočany chtěl vyhrát a na příští rok plánujeme přestup do 1600 a podobné výsledky snad. No. Druhý dojel nakonec Marek Sekanina a i přes velkou snahu bral zelený věnec Vladislav Štětina. Jasným mistrem je Zdeněk Antony, o post vicemistra zřejmě už nepřijde Jiří Šikola, ale o celkový bronz bude ještě velmi tvrdě bojovat.